Jsi Shredda, vole, přesně, vole. Hi man. Hello mate. I'm good. I'm a Lagonde guy. Yeah dude. Cheers. How are you man? Lagonde guy, man. Yeah, my dude. Šridiu jak blázen. Hej, hlavně když se fakt z jedné klopy přeneseš do druhé, tak jako čus, to je oheň tam. Ale snaž se jezet, pičo. Jeď. Něco novýho, ne? To už byl, ale toto nemám rád, vole. Chceš to dát? Jo, to dám. Maria, tady skýtem, jo? Malo! Tohle tak zase bude, vole.